Ahoj, já jsem Eva a jsou to už 4 roky, co jsem se zbláznila. Skončila jsem v psychiatrické léčebně a netušila, co bude dál. Dnes je už vědecky dokázáno, že práce s hlínou, pletení nebo háčkování uvolňují v mozku dopamin a pomáhají se tak uzdravit. Když jsem se v léčebně poprvé dotkla hlíny, přeskočila jiskra a já věděla, že to je ono, to je to, co chci dělat, keramiku. Chci ale také pomoci dalším lidem s touto diagnózou, prodávat jejich výrobky, a to tak, že je opatřím značkou a pověsím na internet. Začala jsem hledat způsob, jak projekt realizovat, ale všichni mi říkali, proč to nepůjde. Zákazníci prý mají předsudky. Odborníci na budování značky i marketing mají předsudky, investoři mají předsudky, všichni je prý mají. Já si to ale nemyslím. Myslím, že jsme zemí dobrých lidí a že víme, že nemocní lidé nejsou k ničemu. S vaší pomocí koupíme pec na keramiku a nastartujeme značku. Značku lidí, kteří nejsou k ničemu.